Ahojze, já jsem došel dneska. Další dívání se na dívá se. To už je syn dojí. U toho dívání se. Taky by vlastně neušel, jo? Takže ti by se nejde se nejde. Ha. Mr. Rainbow, ty basta. Nemá to, doufám, že to. Vyšla pána na hejší ojí. A to zdoj v popisu. To je pána.
S nožema. Proč jsi pustila ty hrášky? To je Jeff. No tak. All done. Courtney.
Jesus, si o tom, já myslím, tak pokud ten dům vyhořel, tu chvíli, co ta hodina už byla jako pryč, jsou už odjeli. Tak to asi vám zapálil, a jsou se tam taky, že jo? Pokud je Vajmáv zemřel, ta její sestra je toho. Ty jo, chápete, že pěti dětí se nemůžu nože? No to, no. Nemůžu s tím zrujou, ale Vajmáv prostě jdou ti jiskách a dobrá, zabijou se děti a bombu. Zbytav. Bože, vidíš, že dítě je vlastně děsivý, prostě se víte, já vím, celý tady ten příběh, a jo. To je ještě horší, co jsem se stal. Okej, okay, něco ještě dělat, zatím čus. Tomorrow is...